Maroko je v posledních letech rájem filmařů. Marocké království nabízí velmi výhodné podmínky hollywoodským studiím. Já se teďka nacházím v studiích Atlas a tady tohle za mnou je například klasická pouštní vesnice a zrovna teďka vstupuji do světa starověkého Egypta. Tady se kdysi dávno natáčel Asterix a Obelix. Kousíček dál jsou asijské chrámy plné budhů, moderní letadla, lodě, v zásadě všecko, co potřebují filmaři pro to, aby vytvořili nějaký slušný film. Ne všecko se ale dělá tady v těchto studiích. Je tady spousta exteriérů, nedaleko je Ait Ben Haddu, což je castle, taková jako hliněná pevnost, kde se například natáčelo Game of Thrones, Hra o trůny, a ty města, která dobývala Khaleesi, která dobývala Daenerys, tak jsou natáčená právě tam. Místní jsme to strašně hrdí, v zásadě na tom z části postavili svůj nabídku pro turisty, zvou se do svých domů. V baráci se natáčeli kopky gladiátora, v baráci se natáčeli různé jako scény, mají tam všechno nafocené, ukázané a právě na to lákají lidi, že jim ještě půjčí ty zbroje, půjčí meče a je to obrovská show. A docela jakoby zajímavá.